na Ukrajině je dnes už asi vidět to, že tahle situace pro některé zůstává být normální a normální to není. Vidíme tady, že lidé chtějí žít normálním způsobem života a přesto, jak jste tedy ráno zjistili, je tady vidět válka na každém kroku. K těm dojmům ještě, co na vás zapůsobilo nejvíc, protože jste navštívili také různá pietní místa spojená s válkou? Samozřejmě na vás asi nejvíc působí tady ta atmosféra. Tak jak jsem říkala, na každém kroku vidíte místa, která jsou popsaná tou válkou. A byli jsme se podívat v muzeu nebo na pietním místě, kde nám ukazovali, kolik zde již umřelo dětí. A to na vás samozřejmě hodně zapůsobí. A zrovna ještě vlastně na závěr konference jsme se dozvěděli, že byl podniknut další útok na nějaké městečko, nevím přesně název, kde opět zahynuli děti. Takže to je velmi smutné v 21. století. Cítíte třeba s Olenou Zelenskou něco společného? Přece jenom vaše minulost, dlouho doprovázíte svého muže v jeho armádních cestách. Ona teď se taky nevůli osudu ocitla v této situaci. Jak to vnímáte? Máte tam spojení? Nevím, jestli tímto způsobem, ale určitě jako ženy tam máme společná témata, a zvlášť v této době. A i proto jsem na tuto konferenci přijela, protože jednak chceme ukázat, že jsme silné ženy a že tady může být i ta, jak to říká pan prezident Zelenský, ta měkká podpora. Tak asi toto máme společné, že takovou nějakou tu vnitřní sílu těch žen překonávat překážky a nevzdávat se prostě i v těžkých časech, což tady určitě jsou. Paní Pavlová, o čem vy jste vlastně mluvila v tom svém příspěvku v těch panelových diskusích, kterých jste se účastnila s dalšími prvními dámami, partnery? Já jsem ve svém panelu měla téma mentální neboli duševní zdraví. Toto téma není jenom tématem Ukrajiny. Jako ženy jsme na toto, na problematiku péče o duši narazili už několikrát v rámci různých setkávání se. A je to téma, nemůžu říct jenom celoevropské, ale podle mě celosvětové. A samozřejmě je ta situace o to horší, čím vším jsme si za poslední dobu museli projít. Ať to byl covid, ekonomická krize, ať je to díky tedy válce na Ukrajině. A to mentální zdraví, tam dneska někdo řekl, že vlastně, když není zdravý jedinec, nemůže být zdravá společnost.